Barbaři nám tam dělají neplechu. Upgradujeme nějaký populace tribesmenů na freemeny. To nám zvedne trošku manpower. 490. Lofty ambitions. Philemon Alexandrid and his dreams of high office is fairly known in Egypt. Co chce být? Trofeus. Trofeus? Oratory. 6. Ty bys nemohl být ani asistent trofea, prosím tě. Ani asistent. Ok, máme sedmičkovýho, ale ten, to mi je 73, sakra, nebudu vyhazovat v 73. Máme jiný kandidáty. Ten teda je nelojální, ale tenhle vypadá lojální a trošku mu to stoupá i a má 9. Takže toho bychom tam dosadili stejně pak. Možná později. Možná později. A co tady se do toho montuje Magas? Magas Magit. Jo, protože on je Trofeus. Okay. To by mě zajímalo, jak si ta hra poradí s tím, kdybych udělal Trofeus, že bych ho přesunul sem a pak toto, tak bych stejně ztratil lojalitu. To je docela pitomý. Máme to takhle, možná později, hele. Možná později. Dokončili jsme výzkum, ok. Tady dáme, máme další, máme na výběr další tu, další tradici. Budeme pravděpodobně pokračovat v tomhle obléhání. 10%, to je krásný. Máme výzkum i. Tady nám doběhl vojenský výzkum. Údržba armády minus 10%, to je super. Co nám doběhlo? Ještě Civic nám doběhly. Národní daně, peníze. A Freeman output, to je krásný. Dejte to sem. Daně, dejte mi daně. Pustit. Tak. Pustíme. Hlavně pač jedna přinese další věci ohledně všeho, takže to asi překopají. Jo, určitě no. Já jako upřímně sice, jo, je to vydaný všechno, ale já tuhle verzi beru částečně furt jako třeba, já nevím, 0,9 nebo něco, víš. Protože, já nevím, s Paradox hrama to tak prostě funguje. Old. Flocking the banner? The honorable people of Karga have turned out in droves to see the renowned general Aristobulus Persit lead his troops. General Persit, generál 7. armády. Máme 7. armádu? Okay. A delegation, what could go wrong signing up? L. 5 loajálních kohort. Okay. Beta verze, no přesně tak. Už je mod Buildings Plus, přidávají více budov na stavbu. No. Jako modeři to hodně změnějí, modeři to hodně proměnějí tu hru, ale já prostě, to je pak problém s natáčením, no, že vydají mod, máš nějaký mod a Paradox vydá patch a mod nefunguje, že jo, a musíš čekat, až modeři to opečou taky a mě to bude pak kazit streamování, že jsem to chtěl streamovat, najednou vyjde patch a budu to muset posouvat, nehrát a taky vždycky sraní s tím strašný. Takže my buď to můžeme připsat. Dá se nějak přesunout na něj tady? Je tady nějaký tlačítko jako lokalizovat? Tady není. Tady nikde není tlačítko jako lokalizovat. Kde je? Dvakrát na něj kliknout? Ne. Dvakrát taky ne. Okay. 7. armáda. Kde máme 7. armádu? Tady, 7. Stratos. Jo, to je tahle armáda. Oh shit. On má skoro všechny lojální už. On má značnou část lojální. Počkej, on tam má 5 kohort, který ale nejsou doplněný, protože nemáme to železo, takže to je jedno. Nebo přijde o 20 lojalitu. A provincie Karga získá service refused, odmítnutý jako povolávací rozkazy, řekněme, odmítli. A
Minus 0,25 lojalita na provincii. Wow. Auč. Karga má jakou lojalitu? Karga má plus 0,1. Takže minus 0,15. Což je na jak dlouho? 10 let. Au. To je co? To je 12 měsíců na rok, 10 let je 120 měsíců. 120 x 0,15 matika. 120 x 0,15 je 18. Takže provincie přijde o 18 lojalitu. Máš 100. To se dá přežít asi, ne? To se dá asi přežít. Já nechci, aby měl víc loajálních těch kohort. Protože jakmile má víc loajálních kohort, tak oni začnou být trošku to namachrovaný. V 69 on zemře. Tak, on zemře. On brzo zemře, takže to je v pohodě. Nebo mu k tomu pomůžeme. Statečně vyhrál bitvu. Hele, schválně, má tam tu značku, tu vlajku tady, ona tady není moc vidět, ale je tam ta bílá vlajka, jakože se stahuje. Schválně, jestli já můžu ho tady odchytit, protože cestuje do té... Jo, můžu ho odchytit, tak jak to, že to minule nešlo, sakra. Frigia? Frigia s náma chce obchodovat, co chceš? Jo, sklo z tý... Co dělá to sklo? To je taky další věc, člověk, než si zapamatuje, co dělají ty suroviny. Každá z těch surovin, co dělá samo o sobě a v nadbytku. V hlavní provincii, to je masakr. Jo, tech investment. Slammer SVK, vítej, díky za follow, nazdar. Vítej, vítej. Chceme penízky navíc, minus výzkum. Zvlášť od Frigie. Nechceme. Tak, tady to dobijeme. Otrok, teda barbary. Počkej. Jak to, že se Ptolemaius nemůže zúčastnit olympijských her? By byl čtyřnásobným vítězem. Už ho tam nepustili. Tohle je ksicht, ale. Koho tam pošleme? Thoinia Sekenamida. A nebo Psamutese Magida. Já tam pošlu Magida. Je syn generála. A pošleme tam tohle. Psamute se. Tak. Už je starý na hry? Milion hlášek. Ano, barbaři poraženi. Výborně. 14 peněz. Jedni otroci do Alexandra. Hele, počkej, schválně. Alexandr. Ne, Euklid, Alexandrit, ok. Je by byl výzkumník, dobrá. Zapauzovat. Hele, jedna populace byla do Alexandria. Jo, 31 tam je, ok, dobrý. Já už jsem myslel, protože 30 populace, tam bylo strašně dlouho. Ty otroci. A mně se zdálo, že jsem tam poslal už docela dost otroků, ale že tam bylo furt 30. Tak jsem myslel, jestli to není jako maximum. A že se prostě ztrácej ty otroci, ale není, ok, dobrý, nestrácej se, fajn. Dobrá, výzkumník, civic, nic moc na výběr. Jo, ou, ten není loajální a ztrácí, on je ze Scorn Family, Aretas Ahmit. Co jsi zač? Makedonian, Hellenic, ok. Syn Archi, Elmas. Syn toho. No. Teď je otázka, jestli mu dát funkci, protože jsi z neuznaný rodiny, což by mu mohlo pomoct. A ty rodině taky. Nebo se na něj vykašlat. Dáme mu funkci, uvidíme. Hele, 10,2. Se tomu nechce dolů. Ou. Frigie.
Dárek? Od Frýžie? Revoluce. The Hellenistic Legion Power Frisian Revolt. To jsem chtěl říct. Tady je Frýžia, ta žlutý, a fialový je revoluce. Oni mají to vzpouru tam. Celý Kypru, Kypr. Celý Kypr se vzbouřil. Tak to je krásný, ještě nám poslali 115 peněz. Tak to je ještě krásnější. Hry dokončeny, nevyhráli jsme. Zlaté časy Ptolemája, ten zlatý hat-trick, co jsme tam měli. On dostal 5 kohort navíc. On nedostal 5 kohort, já myslel, že těch 5 kohort se vezme z těch kohort, co už má, ale on dostal 5 kohort ještě navrch. Wow, okay, super, to je bomba. Tady má attrition, což jsem na to úplně si nevšiml. Kam ho pošleme? Nahoru, protože tady 23, to by zvládl, 23, 29 sem ho pošleme. Na Kypru se těžilo železo, zkus ho dobít. Peculating official. It has come to our attention that our trusted advisor Magas Magit, to je přítel našeho vládce, has been siphoning. Proč? Kradl prachy ze státní pokladny, vysával naši truhlu. Kolik má peněz? 703 peněz, no tak to je jasný, no. Dobrá. Takže, jo, buď to teda nad tím mávneme rukou, on přijde o prachy, nebo mávneme rukou, jakože domůžeme se našich peněz, co jsme ztratili, ale v podstatě ho jako nepotrestáme, jenom řekneme, hele, vrať to, on to vrátí a čau, pohodě. Ne. Tady v podstatě jako, he has fortified his position, což úplně nechápu to. Prostě ho vyhodíme z vlády, to za prvý. Ztratí lojalitu, získá ještě větší korupci. My získáme popularitu a získáme prachy. Jediným skutečným trestem... only a real punishment will deter... jediný skutečný trest odradí tyhle ty podvodníky nebo tyhle zloděje v podstatě. On přijde o 578, my získáme 2 tyranie, což mi nevadí, to během chvilky ztratíme zase. Získáme 570 peněz, on přijde o 40 loyalty, ouch. 20 korupce získá a my získáme 25 popularity. This opinion is available due to our rule's upstanding character. Protože takový charakter, ten náš vládce, tak máme tuhle možnost. A tahle ta možnost je nám umožněná díky tomu, že jsme přátelé. Nice one, Magas. Dobrá práce, Magasy. Získá korupci Magas. Získá ještě lojalitu. Ptolemaius. On, ne my, jako Egypt, ale Ptolemaius získá 1000 peněz. A získá korupci a ztratí popularitu. Wow. Takže... tady ztratí lojalitu a stejně získá korupci. Tady ztratí ještě víc loyalty, 40 loyalty. Co kdybychom udělali tohle? Počkej, kolik on má? On je co? On je Hierophant. Jo. Okej, máme nějaký možnosti? Ale ten je neloyální, to by mu to mohlo navrátit loyalitu. A nebo to nebudeme riskovat, pošlem tam tohle 19-letého kazatele. Andromachos Kenamit. Jsme dali hodně funkcí do rodiny Kenamidů, myslím, že ne. Kenamid, Hmid. A ještě výzkumník byl Kenamid, myslím, že. Dáme tohle. Jenom skutečný trest. Protože získáme spoustu peněz. A tohle dosadíme do toho. Jo, to jsme dokoumali. Máme další tohle. Co tady bylo? Freeman output, to je fajn. Tribesman nechci. Fuck. Maximum output. Obnova morálky, primární kultura, happiness, to je super, omen duration, to je fajn, army maintenance. Počkej, my si můžeme vybrat ještě, protože jsme těsně před koncem výzkumu, takže tohle je poslední šance, kdy si můžeme vybrat něco z tohohle. Army maintenance. Kypr, vidíš to. Jsou tam jenom základní kovy, železo tam bohužel není.
My nejbližší železo máme v tom kuši. Tady. Tady a tady. Což na to se vrhneme někdy, ale někdy. Teď prve chci Lihian tady dobít. Tak se zapauzuj, sakra. Jasně, dokoumali tohle. Infarkt. Jo. A on byl co? Výzkumník, ok. Uuu, 99. Samutus Magit. Je syn generála. Má nějaký syn? Ambitions. Release Magas Magit. Já my jsme ho uvěznili? Tenhle chce být archisomatofilaxem. Což potřebuje civic power na to. Ale on má civic power 1. Chlapče, to si asi nesplní, hele. Můžu ti to říct už teďka. A pojďme dát tohodle. Sem. Hele, do vlády nepůjdeš, ale výzkumník být můžeš. Za chviličku můžeme dobývat? Jo, já myslím, že jo, uvidíme. Měl bych asi změnit náboženství možná některých těch. Mimochodem, my jsme ho uvěznili? Jo, my jsme Magase Maglida uvěznili. Je, ale mu stoupá lojalita. Hele, necháme ho chvilku ve vězení. Aha, to vůbec není matoucí, jeho syn se jmenuje taky Magas Magit, výborně. To je náš přítel, můžeme ho zbičovat teda. Gladiátor. Můžeme ho popravit? Ups, to asi ne. Okay. Rostoucí přátelství, Ptolemaeus, bla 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 bla, Aines, kdo to je? He's the head of Sirin's Sostrate family. Loyalita nízká, to by nám mohlo zvednout loyalitu, to bylo fajn. Sostratit, rodina Sostratit. Rodinko Sostratit, co vy jste zač? Kde jste? Nečkej, pašerou jak větší sakra, jak miniaturní to posouvátko. Sostratit, to ne. Kde pak jste? Kde pak vás máme? Tak to fakt? OK. Počkej, Sirinejkan? Je vůbec od nás? Je vůbec od nás? Monotónní, drsný, OK. Proč ho nemůžu najít? Kolik máme přátel? 3 ze 4, jeden je ve vězení. OK. Ne, zařídíme, ať tráví spolu méně času, to je bezvýznamná rodina. Je tam? Jsem se nevšiml. A to je jedno, bezvýznamná rodina úplně. Cože nám to všechno to dělá? Teda spokojenost špatné kultury a špatné kulturní skupiny, OK. Mramor z Miosu. Co dělá mramor? A kde je Mios? Mios Hormos? Mios Hormos. Máme dva? OK. A provinční lojalitu. Snižuje to měsíční tyranny o 0,01. Přidává to 70, na 75 peněz. Mimochodem máme tolik peněz, že bych mohl něco utratit. Ale jo, asi ta lojalita tady je v pohodě, takže klíďo pídjo, tak to je jedna věc. Druhá věc je, pojďme stavět ještě, tady jsem nestavěl. Myslím, že ve všech těch hlavních městech tady jsem postavil už ty sýpky.
Tady je teda training camp. Tady je dost free menu, tak tady se to asi hodí i celkem. To tady zatím necháme. Ty maják v Alexandrii už máš? Ne. Furt nějaký problémy. Prvé mizeli dělníci, pak byl prý nějaký zemětřesení či co a... Petra. Město Petra. Furt samý trable tam s tím byly. Dobrá, necháme si nějaký prachy do zásoby a přesuneme armády. Problém tohle je poušť, to jsou kopce, poušť, to jsou kopce, ok. A to je 11-11, to je problém. Poušť, kopce, poušť. 11 to by mělo zvládnout. Máme 12, to by nemělo být tak hrozný. Půjdeme už do války, Apophisie. Hele, já vím, že jsi, čo ty jsi vůbec bůh Apophisy? Kromě toho, že jsi Goa'uld teda, ale... Wikipedie, Apophis. Planetka, egyptský bůh, Goa'uld. Egyptský bůh Apop. Je to lidská blablablablabla, ty. Už to tady nenapíšete jednoduše, čeho byl bohem. Bratr Ra, Nate, symbol Hat. Chaos, ok. Bůh chaosu, no, skvěle. Tak, a nějaký ty populace bychom mohli asi změnit. A mně se to nechce teďka fakt procházet, takže to uděláme takhle, tímhle macro builderem. To se konvertovat na... pojďme dát otroky, protože to bude zvedat... Bude to zvedat... prachy. A nebo freemeny, aby to zvedalo manpower. Prachu máme dost, freemeny. Jo, a my takhle... všechny... To zelený znamená, že jsou tam freemeni, kteří jsou ty svobodní, kteří jsou jinýho vyznání, než je naše hlavní, což je helenistický. A ta barva teda znázorňuje tu intenzitu, kolik jich tam je. A tady, když na to najdete, tak vidíte dokonce, kolik jich tam je a jaký jsou. Je tam 5 občanů, 3 freemeni a 11 otroků. A potřebujeme ty freemeny. Můžeme udělat tak. A utrácíme za to religious. A asi jedno víceméně. Jako, jasně, můžeme to postupně rozklikat a sledovat, kde, co, jak. To bude nejefektivnější, ale to je takový klikání. A občanská válka ve Frýži končí. Zajímavé. Skutku zajímavé. A Kypr zpátky Frýžie. Koukám, že revoluce se nezdařila. Co je tohle? Co to je? Co jsi zač? Jo. Unit is exiled. Žoldáci jdou do exilu. Jo. No, já bych tady docela rád zautočil rovnou na tu druhou, ale to bude asi problém. To jsou free menu output, tribes menu output, to nechci. Omen duration, co je tohle? Co to? Supply limit, pirate spawn chance, streamer discipline, omen... Recovery armády. To nám pomůže v boji. Ne, že bychom to nějak extra potřebovali asi, protože boj je v pohodě tady zatím. A postaveny byly sípky, to je krásné. Já bych rád přehled, to je tohle, to population. Jo, tady máme populaci. OK, jo, to je dobrý. Ale jak to udělat líp, ty krásu? Já chci vědět, v jakém městě je... třeba nejvíc v těch freemenů, ok? Já jediný, co teďka můžu, je takhle jezdit tou myší po mapě a ono mi to ukazuje, kde jsou ty freemeni. Nebo kde, jaká je tam populace, ale já bych chtěl jenom si filtrovat čistě ty freemeny. To, což nejde. Třeba tady je dost freemenů, jo?
Takže bych tady postavil training camp. No a tohle najíždění myši je takový jako velice, tady je dost freemanů, takže tady, no tady už jsou dva. Tady v téhle provincii je strašně moc freemanů, ty bláho. Musíme utrácet trošku penízky taky. Na za budovy. Už máme plno a tam už máme kemp. Je problém, že tady máme málo populace, takže tady to je takový rozmanitý strašně. Já bych to teoreticky mohl jako zjednotit, že bych je povýšil. Tak. A teď tady máme freemeny. Proč jsou nespokojený? Protože jsou Egypťani asi. Hele, a když je konvertujeme teďka? Když je konvertujeme, tak... tak jim to klesne ta spokojenost? Ha? Guvernér, jo, on je kemetického vyznání. Zrada. Jo, to je ten Nicias. Okej. Já mám takový pocit, že tam dosadíme asi někoho, kdo je helenistický kultury. Náboženství a kultury makedonský. Kdo je více lojální, protože Nicias má jenom 56. Jop, asi tohle 16-letého kojnose Filonida. Aha, je spokojený. Nechce být někdo guvernérem korupce? Auč. Incapable cruel. Ale zvedne to výkon otroků, což není špatný. Zabíráš nejdříve sever Afriky nebo arabský poloostrov? Teďka arabský poloostrov, jdeme na arabský poloostrov. Příjem z obchodu minus, ne. Loyalita je super, klesá mu teda. Tomu soupa, dáme tohle. Tak, změním guvernéra, jemu se to nebude líbit, jemu se to hodně nelíbí. Mu klesla o 20. Loyalita, což mě asi netrápí. Tady dozabereme tenhle ten... S tím jsme už sválčili, takže to doděláme. Oni mají 7 kohort. A 800 manpower. Peníze skoro žádný. Takže... máme oratory power na to, jdeme do toho rovnou asi. Fabricate claim. Tak, na co budeme fabrikovat claim? Pravděpodobně na tuhle tu spodní nějakou provinci. Ono je to v podstatě jedno, protože zabereme tak nějak všechno. Tohle a tohle. Ale když tak claimneme tohle to. Yes. A uvidíme. Uvidíme, jak se nám zadaří, jak moc budeme postupovat, protože možná třeba skončí. Jo, počkej, aha, to je jedna provincie? Ne. Dobrý, to je víc. OK, to je nějak, to vyhlašování války a označování těch provincií je taky zvláštní. To by jaky mohli změnit trošku, vyhlásit válku, jasně. Hele, má spojence, ty se přidají na jeho stranu, ty spojenci mají... Ale prosím pěkně, spojenci mají 19 kohort. Takže zvedneme trošku... Ještě vybudujeme armády. Budeme mít 30 kohort v útoku. A nazdar Tanaka-san, vítej. 30 kohort v útoku proti méně kohortám. A bude to. Judea má možnost vyhlásit válku za nezávislost do toho. Tak ty kohorty vytrénované si automaticky připojí k armádám svým.
Tak, teď musíme se ale rychle pohnout, protože oni tady mají attrition, přirozený ztráty. Vyhlásíme válku, jasně. A jasně, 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 děkuji. Tahle armáda okamžitě zautočí na tuhle pevnost. Musíme prvé dobít, pak se můžeme pohnout až. Tady nikdo neprojde, tady to je neprůchodný, takže my musíme dobít tuhle pevnost teďka, abychom vůbec mohli projít. Tady mají hnedka hlavní město, takže to je v pohodě. A oni, aby mohli projít dál, tak musí dobít tuhle pevnost. Nazdar, nazdar. Jak se vede? A barbaři se nám spawnuli. Petitioner approaches. Strapping young adult by the name of Mr. Grebus. Grebus. Dcera guvernéra. Sirenaika, vidíš, to je tady, to je provincie Sirenaika, nebo co to je? To je barka. Okay. Approached our basileus in private this morning. Soukromí ho naštívila tohle ráno. In a hushed voice, she spoke of a vision of a near future, in which she was found by her loved ones having been hanged by brigands. Okay, měla nějakou vizi, že jí oběsili. With shaking hands, she offered all her worldly goods to the state in return to our protection. Oh! Střesoucí se jí třásly ruky a nabídla všechny své pozemské statky státu za ochranu. Tak to je masakrální událost tohle. Ano, jak strašné, postaráme se o tebe. Egypt získá 300 peněz. A nebo jí přesvědčíme, že všechno bude v pořádku a získáme oratory power. Peníze. Hele, barbaři, nazdar, jak se vede? Tady mám armádu. Co vy na to? Co ten brácha se ségrou už mají malé idiotky. Počkej. Jo, dva malé idiotky. A ten malý, ten je crafty. Je šikovnej. A no, šikovnej v blbým slova smyslu, má plus 20 korupci. A jo, efektivita zotročování plus 2%. A to, že mu je 5 let, tak je docela šikovnej, to je pravda. Mně se nejvíc líbí u těch dětí, ne? Tady, ambice, vyrůst. Hele, já myslím, že bychom toho... Magase Magida mohli propustit z vězení, ne? Co vy na to? Trpěl dlouho. Propustíme ho z vězení. Incest byl dokonán, ano. Do arény? Ne, to je náš přítel, co když zemře, to ne. Propustíme ho. Získá lojalitu, on se bude ještě hodit. Dali jsme mu zavyučenou. Tak, ježiš, to je rychlá bitva. Hele, počkej, jo, my nemáme to. Tady já bych jim mohl dát něco jiného než Deception, protože oni nemají bonus proti těm, proti barbarům, ale to asi nevadí, protože stejně porážíme. Docela s přehledem. Jak to, že je neodchytíme teďka tady? Jo, odchytíme, okej, okay, dobrá. Frigie, co chceš? Látku? Hele! Ne! Běž pryč, Frigie. Privátní kulty. Nebo soukromé kulty. Zajímavé. Aggressive expansion impact. To přesně potřebujeme. Děkuji. To jsem hledal. A barbaři poražení, výborně, sláva Hermajosovi Grebusovi, skvělému to generálovi, který tady je trošku teda zbytečně umístěn, protože má 12 marshal a je tady absolutně nevyužit. A možná uděláme rošádu, co vy na to?
neuděláme rošádu.